Zdravím Treden a vítám vás u nového herního formátu, který doufejme, že vyjde, protože absolutně nevím, co teďka dělám a co se děje. Krom toho, že asi dost možná nekoukám do kamery, ale to je vedlejší. Dneska spouštíme VRN, což je formát, který slibuju už skoro rok, že vám budu ukazovat tu hromadu VRkových her, co jsme tady válili na disku a nikdy jsem je pořádně nespustila a podobně, i když tady ta hra je trošku výjimka. Tohle je totiž must have, must buy a must všechno, co vůbec na VR můžete mít a dost možná ho všichni vlastníci VR i mají, protože to je součástí skoro každého bundlu, co k VR je. Každopádně tady můžete i vidět, že to máme skoro i dohraný, protože tady vidíte jako zazlatěný všechno, svět je... tam se netefá do nosu. VR... pětka není. A tam z toho taky nějaký kredity nejsou. Každopádně, první velký zádrhel při Astrobot Rescue Mission, což je teda hra, kterou momentálně hrajeme, bylo ovládání, protože já to hrám na PS5. Všechno jako v pohodě funguje na PS5, až na to, že vám to nezaměří ovladač od PS5, protože mu chybí takový ten svítivý bar, co má PS4, takže naštěstí PS4 hry jdou hrát s PS4 ovladačem a v podstatě mi přijde, že tady tento trošku vyžaduje, protože jsme prostě nepřišli na způsob, jak přemluvit PS5 ovladač, aby se načetl do tady té hry. Ale nějakým způsobem se to teda odhalilo. Já vám tady ukážu, jak se to částečně jako tváří a hraje. Ta hra je teda naprosto boží, skvělá. Můžeš se mi zaměřit světlo číslo 1, děkuju. Hra je naprosto boží, skvělá. Fakt člověk má pocit, že si hraje s botíčkama, robotíčkama. High rise. Jsme úplně nějaký kamarád, jenom teďka se dá pozor, protože mám docela kameru blízko. Shit. Dobrý, trošku jsem možná hýbala kamerou, ale úplně nemám představu, jak to bude vypadat při nahrávání, protože další problém je, že prostě nefungují tam klasický, že tam nefungují klasický šerovací batony na tady tom ovladači, takže Bůh ví, jestli se to vůbec natočí. Každopádně tohle je první mise, nejsou tam teda žádný už sezbíratelné věci, ale jenom tak jako pro představu. Čau. Musíte v podstatě koukat, co a jak kolem vás. Vytočíte si občas krk, sbíráte mince, v podstatě jakákoliv astrohra, kterou jste do teďka hráli. Mně celkově přijde, že... teď jsem trošku jsem udělala teďka špatně, ale jenom drobátkou, možná se neměla mít tolik číza. Že ty astroboti jsou fakt jako povedená IPina. PlayStationová, že co hra, to fakt jako povedená záležitost. I ta první, co byla na PS5, to je naprosto boží skvělá, jedna z těch fakt lepších her, co si můžete na PS5 zahrát, ku podivu. Jinak ovládá se to, vy jste hráli Astroboty třeba na PS4, co byla taky taková jedna z prvních her, co tam byla dispozice, jste hráli v podstatě stejně. Jediný rozdíl je, že prostě se koukáte kolem sebe, abyste viděli svého Astrobota, mlátíte, skáčete, občas to je trošku nepřehledný. Musíte se hodně rozlížet, jestli chcete nějaký sběratelské věci se sbírat. Checkpointy jako vždycky. Uj. Ale je to cool, že to nemyslelo, jenom tady teďka budu mít úplně vykroucenou hlavu. Už jsem spadla. Tak. Jinak je to klasická plošinovka. Jenom teda vidíte, tady byla třeba další sběratelka. Mě to teda už jako vyzbíraný, jo. Hod nás ta hra bavila, v podstatě jsem jenom musela přítel zastavit, aby to nedohrával, abych mě nechala taky něco odehrát. Je to celý taky interaktivní, když po vás plivne nějaký sliz monstrum, tak vám to přistane na očích, nic nevidíte, ale když koukáte do blba, tak už si nic nevidíte. Každopádně si dám v podstatě... první level za sebou skoro, ale tam je ještě jeden. Vidíte? Easy as that. Uiii. Tak. Cool, máme to hotový. A fakt to, že koukejte na něj, na toho King Konga. Ono se to asi špatně propisuje do toho videa, jo, ale když to hrajete, tak je to fakt taky jako strašně krásně barevný, příjemný, až na ten malý zádrhel na začátku se mi z toho jako nedělá špatně, což je prima. Máte opravdu pocit, že ten Astrobot s váma je. Jo, tady se vlastně musím trefit, tak to bylo, jak se to dělalo, jo, tak vlastně, takhle, tak si pamatuju, jo. Teď to musím vystřelit. Jo, takhle, ještě mám. Uiii, je to tam. Cool. Základní premisa, teďka to se je, cool. Trošku křivě nastavený ovladač, ale to nevadí. Je, jsem si teďka všimla, že tam je logo toho Astrobota na čudlíku. A tady i vidíte, čím všem to všechno ovládáte, jo? Že tady máte prostě, co můžete používat. Kříže, kolečko, čudlíky a trojuhelník a kostička momentálně nejsou funkční. Tady jinak máme úplně všechno v podstatě fakt sezbírané. Tady vidíte, že všichni Astroboti jsou zachránění, bonusový level je hotový, takže tady v tom světě v podstatě už jako nemám moc vám co ukázat. Vyzkoušíme si ještě nějaký pokročilejší svět, tohle je Dojo Danger, trošku asijsky inspirovaný, takže mi se o to víc líbí. Tam ovladače, trošku se mi poblbal zvuk, ale nemám teďka sílu to opravovat, nebo respektive nechci to úplně přerušovat, sorry, že vám to teďka úplně takhle asi strkám, protože už tak jsem trošku nakrklá, že mi to úplně nejde podle představ to o nahrávání. Každopádně tady vidíte bambusový les krásný, jsem šel prozlítnout, tady jo, takhle. Takhle, kde mám toho svýho. Zvuky ale fungují s ovladačem minimálně. No, zvuky ve hře mi teďka nějak nefungují úplně optimálně. Co to tam máme? Vystřelíme nahoru. Jaha. Bych si mohla chytnout tam to. Ale tím se teďka úplně zabývat nebudeme. A co je tady? Je to už teda nějaká doba, co jsme to hráli. Takže už si jako nepamatuju veškerý tričky. Ale co si pamatuje, že to je boží. Krásná lampička, že to je strašně krásný. Se na to strašně dobře kouká totiž. To je hodně barevný, crispy. Takový opatrně. Já mám problém. Dobrý. Sorry, že jsem asi možná hejbala trošku kamerou. Jo, šurikeny, to je dobrá zbraň. Tohle je totiž, není to jenom o skákání, samozřejmě to hopsačka, plošinovka, ale máte tam samozřejmě různý zbraně, různé speciální schopnosti. A tohle je jedna z nich, jo. Tady takhle po touchpadu rozjíždíte šurikeny. A to je prostě boží koží. Jo. Tak. Simula jsem tu dobu krásně mostě, bože, tady ten level úplně se mi zamlouvá nehorázně. Tak, samozřejmě, že můžete bojovat i klasicky, doufám, že neumřu, tady mám nějaké típky. Evidentně mi tady někde chybí nějaká mince na sezbírání, ale od toho tady dneska nejsme. Tady to jsem už evidentně měla, ují. Mohla bych se trefovat. Tak jsem si netrefila, umřela jsem a jdu zase od checkpointu. Ty boho, jak tam jsou. Nemusíme ani zabíjet, jo. Ono to v podstatě není úplně nutný, ale samozřejmě potom máte víc bodů. Přišla pryč. Vrací se. Nadskočit. Zase jsem zařezala, sakra. To jsem vám nechtěla takhle ukazovat trapně. Nevadí, běžíme dál a tentokrát už to vyjde. Říkala kačka. Jsem trošku nervózní, to nám tu hudbu, ale tak hold. To nějak nedaří úplně, no. Doufám, že to bude aspoň na tom záznamu. Co se mi podařilo? Sejmout. Když se to vyzbírám. Úplně se bojím docela. Fuj, přežila jsem to. Ty vole, ty káčo. Moment, tam na to byla totiž speciální schopnost, kterou jsem zapomněla. roztočit to, šup, a je to pryč. Musím dlouze podržet křížek, teda křížek, kostičku, sorry. Ale... Okay, checkpoint. Já jsem se jako udělala cestičku tady nahoru, nebo nemám, možná ne. Jo, možná, jo. Pojď se nás lípla. To nedoletím, to nedoletím, kam jsem to měla. Ne, znovu odsaď, jo. To snad ne. No, nebudu se s tím levelem úplně trápit, protože na to nemám úplně teďka nervy a čas, tak docela. Každopádně dovedete si představit prostě, o čem jsou ty základní levely. Sbíráte tam penízky, zachraňujete astroboty, jak vidíte, tady to jsou všechno vysbírané, plus bonusovýho chameleona, který potom je na bonusový levely a bonusový challenge. Každý ten level těch světů je, pokud se nevím, 5, jestli to tam mám dobře napočítaný, každý ten svět má 4 podlevely a jednoho bosse, takže 5 levelů v každém tom světě můžete najít. Toho bosse vám bohužel teďka ukázat nemůžu, protože v momentě, kdy ho porazíte, tak už jako prostě je nehratelný, jo. Tady vidíte, že už je poražený, tady nebudu vám asi ukazovat všechny ty bosse, ale prostě v momentě, kdy už to fakt máte za sebou, tak už to nejde znovu spustit a je opravdu těch 5 setů. Tam jsou kredity a tam jsou ty bonusové světy, které získáváte za chameleony a v podstatě to jsou jakoby speedruny. Jo, kdy vlastně každého toho chameleona, co najdete, tady to evidentně huk. Ale třeba tady toho, second date, to zní docela dobře. Dáme si ještě ten speed challenge tedy. Můj astrobot, ale to většinou vyžaduje spoustu skillů. Jo. opatrně, já se omlouvám, protože ona to je teďka trošku trapný v tom, že mám tu kameru před sebou. A když tady to potřebuji zasadit tam a odstartovat ten level. Tak musím mít 2 životy, abych měla oba 2 svoje astroboty zachráněný. Tak jo, máme tady lávu. Vystartujeme svýho astrobota. A co tady budeme dělat? Budeme mít nějakou zbraň special. Možná, jestli dokážu aktivovat, protože... No tak nedokážu ji asi aktivovat, protože... Prostě proto. Musela jsem na tvrdáka odstavit stativ, protože to fakt nešlo. Ale běžíme, máme 2 životy a asi dost možná budeme umírat. Bože, to je boss fight, evidentně. Tak takhle si můžete zahrát boss fighta. My jsme ty challenge ještě úplně nedodělávali. Nás to bylo docela... Wow, já si pamatuju, to bylo docela těžký fight. Už jsem polomrtvá, koukám. No, tak takhle to nebylo. Kolik má životu ještě? Jo. Jsem zapomněla tady ten svůj cákanec. Takže znova. Když to přežiju s 2 životama, tak mám bonusový astroboty. No, ukaž se mi. What? Jo. Musím mě tady odrazit. Tak. Ne! Jsem spadla, ne! Znova! Mně se to propadne. What? Down. První život down. Pokračujeme znova. Honem pryč, odchapat, už má na to chapat až poměru. Odčítáme, šup. Teď jdem zničit. Tak. Teoretický oka. Co mi dělá? Teďka po mně bude házet. A počkat, to se mi nepovedlo, to jsem něco s tím měla dělat. Já jsem zapomněla totiž ty základní mechaniky, to je ten největší problém. Ohoho. Co jsem měla dělat s tou koulí? Možná po něm hodit tu kouli. Možná jo, no. Tak znova. Zase. Možná ho vyhodit tu kouli, nebo... Jo, takhle, možná jít takhle hodit zpátky na něj. Šup, schlazeno. Takhle tě to použiju. Ne, zkus, šmarja! To je, když necháte hru rok odstát, abyste udělali z ní VR-kovou záležitost. VR-kový video. Tak úplně zapomenete, co a jak, jo. A nevadí. To bude. No nemávej mi. Nemávej mi, kámo. Tak, beru do ruky. To má jako kostičkové, já nevím, proč jsem to neudělal předtím. Musíme si stoupnout tam, kde nejsou chapadla, což je teda místo, kde to není červený. 2, 3, 4... Musím všechny tady ty sejmout. Jo, kámo, ještě dřív, než propadneme. Tak, když to vybuchne. Co teď? Tu bude zase koule? Ne, není koule. Po druhý to možná... počkat. 1, 2, 3, 4, 5, všechno to zastříkat. Teď to slez, šup. Vyskočit, šup. Tak, vypadá na straně. Můžu to zase schladit tu kouli, jo, to je pořádná tahle. Tak. Tak mu to dodrží oka. Au. Tak, co bude? Šit! Na opačnou stranu. Nevadí, no, tak tohle to nevyvedlo se úplně. 1, 2, 3, 4. Jdem to sejmout. Pojď. Tak, to jsme stihli těsně. Tohle nebylo dobrý. Tak, 1, 2. Jsem si naštěstí vlezla na správnou. Hop. No, nemám moc času tady na to, ty voho. Stihla jsem to. Stihla jsem to hodně těsně, ale stihla. Už jdeš po mně? Ne, nejdeš po mně. To bylo těsný. Tak. No, pojď. 1, 2. No, šlo, když potom odhalí tu taktiku toho bosse, tak to není zase taková hůza, jo? To tam taky jde. Není to hra vyloženě, že byste si není rvali vlasy, ale už je týčen, že tam taky jsou. Tak. Budeme doufat, že to je posledního velká ohnivá koule. Prdni to tam. Cool. Jdem tam. Jaha, pozor. Mu tam natankujem vodu. A si mu buchne hlava. Doslušám, buchne hlava. Určitě mu buchne hlava. Tuduu. Cool. Hotovo. Tadá. Nebo jsou takový malinký detaily, který prostě vás vždycky rozesmějí, rozveselí. Škoda, že to nebylo naplnit, jo. Trošku jsem tam zařezala, no. No nic. Tady fajn kvita. Aspoň ty boss fighty si můžete zahrát znovu v rámci těch challengí, takže zase o tolik nepřijdete. Když se vždycky dostanou vlasy pod VR a strašně to potom svědí, to je úplně nechtěný. Každopádně tohle to bude nějaký spíš speedrunovej kousek. Všechno zabít, dostat 13 bodů. Jo, aha, takže to bude zabít všechno. Dostávají body za to, že jsi zabil spoustu nepřátel. Wow, vám to přesně, tak. Uj, wow, nespadni, wow. No, tak to jsem zvědavá teda. Chci zabít, mrší malý. Au, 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 umřela jsem. A mám na sobě sliz. 3, 2, 1, šup, šup. Musím soustředit, sorry, nemůžu moc úplně mluvit. Nevidím na ten svět. Nevidím, dostal jsem ránu. Uj, no tak to jsem nedala ani trochu. Ani zdaleka jsem nedala stříbrňáka. Ne, dobrý, dala jsem stříbrnýho, ale ne. Ne, teda toho největšího, tam budu muset být mnohem lepší na to. Ale dobrý. Nečeká... Ne, já jsem to nechtěla opakovat. Pracečka zpátky do... board selectu, jasně. Yes, yes, yes. Tak. Ještě zkusíme jeden. Tady to challenge mě baví. Ono celkově ta hra, jak dokud tam bylo co vyzbírávat, tak to bylo strašně zábavné. Teďka jako jenom ukazovat ty levely a snažit se, není už zase tak jako vončo. Trošku ještě tak. Aspoň to jde, ale u té zbraně to prostě ani neprocpu přes ten stativ. Tak. Jo, klasický speedrun. No, tak utíkáme. Ne, ne. Lasery, tyjo, takhle. Tak no. Jsem celá byla natěšená, ale možná to tady proběhnu takhle proti, nevím, jsem to přeskakovala. 1, 2, 3, 4... Já nic nevidím, možná jsem se měla vyhnout tomu laseru. Já mám nějaký porouchaný 3D vidění, protože mi nepřišlo, že na to skáču, ale tak OK, no. Run, Forest, run. Hele no tak ale, Nic, tady ten level dělat nechci, na to nemám evidentní vidinu teďka vůbec. Bože, to mě bude nervovat, stresovat. Tidal Trial, to zní taky docela cool. Ještě poslední, Ne, fakt ta hra je strašná zábava. Pokud máte VR a nemáte tu hru, tak nevím, jako, jak se vám to podařilo, protože to snad není ani možný. Ale pro nevlastníky VR to spíš dělám jako co všechno za hry si vlastně můžete na tom zahrát. A tohle je fakt jedna stopek. 55 vteřin, to zase byla nějaká rychlovka, než se svidí to pod nosem. To tamhle vidím zase. Já už rozumím, co je za problém tady. Tady půjdu vlnky a budu se mi snažit dostat. Pojď. Tak jsem se nechala propíchnout. A kam až to budu muset doletět, tyvo, nebo doběhat? Pojď. Tohle se to vyžaduje už jako spoustu nervů, no, ale není to jako... No, hlavně mi to svědí teď vednocím, dobrý. Podrbáno, ready, 3, 2, 1, ještě jednou, pojď. A nep, jak si špitnout u dětský hry, skoro až, celek, jasně. Tady ten ne, tady ten dělat nebudeme. Je tam něco jako záživnějšího, něco jako, jo, dobře, zkusíme tohle, šup. Dejte mi něco, u čeho nebudu vypadat tak největší lama. Dík. Dík, prosím. Tak. Vypadá jako skáka někam nahoru, no tak to je hrůza. To je hrůza. Tři, dva, jedna. Šupendo. Tak to jsme skončili hodně rychle. Tak jo, si ukážu ve svém nejlepším VR světle evidentně. Shit. Tam totiž musím skákat z jednoho listu na druhý a evidentně ještě jednou prošvihnout, tak je konečná. Upřímně ani nevím, jestli se to nahrává. Ale jdeme, tyjo, to tak to je v prčicích, to ani nedám. To je prostě úplně na přesnost. Což není moje žádná stylná stránka, ale takže to... No. No. Ale jsou tam rybičky, vidím je. Je to cute, je to celý cute. Ještě jednou to zkusíme, pojď. To je fakt jako... Tyjo, to se nedá prostě takhle používat, ono to hnedka vám vyskočí. A nereaguje to úplně tak, jak byste si představovali optimálně. Come on, come on, come on. Ty boho. Nic, přátelé, já se nebudu tím teďka vztekat. No a já si myslím, že představu už máte. Je to prostě krásná, barevná, veselá, vtipná plošinovka. Jedno z lepších věcí, co můžete, možná patří fakt jako mezi nejlepší věci, co si můžete na VR na PlayStation zahrát. Kdy nemůžete úplně tak brát teďka v potaz tady ty challenge, protože jako hratelnostně to je naprosto super. Celkově, když ty levely teprve proskomáváte, objevujete, každý ten level je jako svůj zvláštní, speciální, má tam svoje vlastní mechaniky, hodně často není to prostě jenom o skákání a sbírání mincí, ale že opravdu tam vždycky dostanete nějakou novou zbraň, nějakou novou techniku, tak ji začnete používat. Krom třeba teďka, jak jste viděli, jak jsem stříkala chobotici, tak tam byly šurikeny a různý taky jako jiný jako stahování a různý zvláštní jinačí mechaniky, které vždycky používáte teda k tomu ovladač nějakým způsobem. To, že teda nefunguje ten PS5 ovladač, to jsem nečekala, ale asi jako chápu, aspoň, že se to dá použít i s tím starým PS4 ovladačem, ale je to takový trošku zvláštní, no. A to, co teda jako ty challenge, jak říkám, to nemůžete úplně tak brát, to už je dělaný na to, aby vás to trošku jako vycvičilo a vyzkoušelo v podstatě, jak moc dobře to teďka hrajete. A vzhledem k tomu, že opravdu jako od té doby, co jsme to hráli, jako já už mám 170 robotů, od té doby, co jsme to hráli, uplynul fakt víc než jako rok, protože jsem říkala, ne, stop, už to nemůžeme hrát, musím to nejdřív natočit na to VRN. Takže do té doby jsme to celkem neuměli, musím říct. Teďka to moc nevypadalo, ale tak to se ztratí. Můžete vidět, že to skoro máme sezbíraný, ještě to na tom dopracujeme a je to prostě zábavný, je to pure joy, pure entertainment. Měla bych mluvit asi česky, takže čistá zábava, fakt povedená hra. Moc doporučuji, kdo to nemá s tím VR setem, což by bylo hodně zvláštní, ale můžou tací být. A nebo pokud teda ještě zvažujete, co byste vůbec měli potom k hraní na VR, když jste si pořídili, tak tohle je jedna z těch her, co opravdu musíte mít a musíte si vyzkoušet. Tak jo, pro dnešek by to bylo všechno. Já doufám, že se to nějakým způsobem natočilo, protože absolutně nevím, tohle jsem v neprobádaný oblasti. Koukám do kamery, ale no, od něčeho se odrazit musíme a říkala jsem si, čím začít jiným, než prostě tady tou klasikou. Mám ještě hromadu jiných VR her, takže pokud vás to zajímá, ráda je budu sdílet, pokud to teda bude točit. Dneska zjistíme, jestli se mi něco natočilo. Každopádně pro dnešek moc krát děkuju, mějte se moc krásně. Už mě zase sedí nos a nedokáže se podrbat pořádně pod tou maskou, tak si mějte nádherně pa a zase adherní kalendář, sakra, otázka, adherní kalendář, furt zapomínám. Vlastníte VR-ko? A pokud ano, jaká je vaše, nebo jaký jsou vaše, jak měl být třeba top 3 hry na VR, pokud vlastníte VR. A nemusíte být jenom PlayStation VR, může to být třeba PC VR, nebo třeba Nintendo VR, třeba. No, pusťte se do komentářů a pokud nevlastníte, tak nevlastníte. To je taky odpověď. Mějte se krásně a zase někdy příště. Pa. Máme na kameru, pa. Kde je ta kamera? Tam je, pa.